Wow! Nazdar lidi, mé jméno je Honza a vítám vás na kanále Honzovy vlogy. Na tomhle kanále budu natáčet tagy, challenge, ale hlavně ty posraný vlogy kamerový. Takže v tomhle vlogu bych vám v tomhle videu bych vás chtěl... V tomhle videu bych... V tomhle videu bych vás chtěl přesvědčit o tom, ať mi dáte odběr, slednete všechny má budoucí videa a ať je sdílíte a posíláte, ať to prostě vidí každý. Tak, řeknu vám v tomhle videu pár V tomhle videu vám řeknu pár informací o mně, jak se do toho můžeme pustit. Nosím brýle, mám 4,5 dioptrie a bez nich nevidím skoro vůbec nic, nebo vidím, ale pěkně blbě, nepřečtu nic na metr. No to jo, na 2 metry. Tak, jmenuji se Honza, jak jsem říkal, mé příjmení je Hudek. Bydlím v České republice, město zatím říkat nemusím. A ve vlogách se pokusím být vtipný, i když to u mě nejde, protože já když se pokusím být vtipný, tak je to většinou trapné, ale někdy se zadaří a řeknu někdy něco ironického a tak je to někdy vtipné. Takže moje oblíbená barva je zelená, ale jako alkohol taky neuškodí. To jsem viděl. No, jo, něco o mě jsem říkal. Nevím, měřím asi 1,5 m, 1,60 m, nevím. Neměřil jsem se na poslední dobu. Jo, je mi 13 let. A tím bych skončil. Takže pokud se vám tohle video líbilo, což je úplná blbost, tak mi můžete dát like a sdílet to video. Odběr zatím není důležitý, ale pokud byste dali, tak budu rád. No, takže tak to už jsem řekl to podstatné a pokud teda chcete, ať natáčím další videa, tak dejte like. Já se s váma loučím, mějte se krásně a zase příště zdar. To bylo A zase někdy příště zdar. Hojo.